Jsem kandidátem za stranu Zelených do KPS Elections 2011 a chtěl bych vám ve stručnosti představit náš program. Nám Zeleným jde o to, aby se vám studovalo lépe, aby se vám tady na této katedře i žilo lépe. Jde nám o to, abychom vám třeba přinesli lepší připojení k internetu, funkční připojení k internetu a připojení k internetu, které bude fungovat úplně všude. Jde nám o to, abychom taky mohli přinést vám to, že když půjdete večer domů, tak můžete jít po osvětlené chodbě, ale ne pod mě. Jde nám taky o to, aby tady bylo víc než 2 záchody a taky záchody tak, jak vypadají. Než si tu začne někoho zvát nejdříve, taky bychom měli udělat to, aby si měl kam zajít na záchod. Myslím, že to jsou malé věci a jsou to věci, které na první pohled nejsou vidět, a které by životy naší katedře změnily. Samozřejmě taky jsme pro rozšíření nabídky stáží a pro pořádání konferencí. Náš pohled na konference je trošku jiný. Je to takový, že vám nepředpokládáme nic, co jsme my sami vymysleli. My budeme poslouchat vaše návrhy. My Zelení jsme pluralitu názorů a proto, aby každý z vás mohl nabídnout někoho, koho byste chtěl slyšet promluvit. A my tady budeme od toho, abychom sem dostali. Pro více informací můžete navštívit naše facebookové stránky a tam budete také vidět, že nás podporuje Republiková strana Zelených, jmenovitě předseda Ondřej Liška. Děkuji za slovo. Děkuji panu Michalu Dvořákovi a last but not least